Kostel svaté Hedvigy v Darkovicích se stal místem konání 3. ročníku setkání schol Hlučínska. Ta dnešní akce Přehlídka schol z Hlučínska je v podstatě pokračováním před 2 lety obnovené akce, kterou jsme v naší obci, v naší farnosti znovu po několika letem přerušení obnovili. Bylo to na popud Sdružení obcí Hlučínska. Každý soubor si připravil 2 kostelní písně, se kterými zde poté vystoupil. Na programu byly scholy z Oldřišova, Bouslavic, Píště, Hati a další. Své scholy přišli podpořit i starostové a knězi. Mě těší, že vlastně po druhé během 2 let naše farnost hostí tuto akci setkání schol. Musím pochválit Darkovické, že to mají velice pěkně připraveno, zvláště takový ten netradiční úvod ke každé té nové schole, tak je to opravdu velmi hezké. Těší mě taky to, že tato akce je pořádaná vlastně starosty Hlučínska, že to je známkou zájmu o církevní dění, o to, co se děje v jejich obcích a že takto můžeme navázovat spolupráci společně kněží se starostama. A myslím si, že do budoucna si jen můžeme přát, aby zpěv a chramová píseň na Hlučínsku zůstala a byla stále a stále lepší. Je vidět, že chramový zpěv v našich farnostech má budoucnost. Každé vystoupení bylo uvedeno humornou scénkou místní scholy představující turistický oddíl. Vysoká návštěvnost dokázala, že tato akce se těší velké oblibě, která rok od roku stoupá. Kostel máme plný, což je v pořádku a jsme tomu rádi. Starkovic, Markéta Jeníková.